Hello. Hello，那 Ready? 没事。Budeš musieť na to dojsť, čo ti to robí. No, ty už teda vedel, čo hľadám. Čo hľadaš? No říkám, vidět, tak to hledám, tak by se ta chyba dala lépe jakoby popsat, než to budu hledat přes Google, tak abych viděl, co hledat. Můžeme to A naskrývat. nejvíc to... Nejvíc potěší, že se to vždycky stekne, když jdu na bousek. Jakoby to už takhle nedůležitý. Ten výťah, čo si posunul, vidíš túto chodbu? Tak ten sa posunul hore. Jo. A za ním je potom, To sú jsem pak... schody a bedňa je tam a tak. Potom si ešte pôjdeš. Však to ešte aj tak musíme ísť Pak se tam odznova. stavím. Ježiš, tohto nemám rada. Počkej, já se Zober ho postavím. zozadu. No, daj mu backstep. Já se jdu daleko. Ja som myslel, že mu... No, myslel jsem si, že mu dám backstep, ale než Musíš se to byť pri zase ňom. rozmáchlo. No jo, ale... Mě ty tlačítka na tím myši reagují fakt nějak spožděně. Musím se zvyknout jenom na klávesnici a lokovat je taky přes klávesnici. Což znamená, že si to očko, na který to je, musím nějak přehodit někam jinam. Musíš si kúpiť Aby to myšku. bylo vidět. Což mi připomíná, že mám práci úplně tu samou, takže ji tam nenápadně vyměním. No, vidíš sa. Novú myšku a no, za z roboty. Práci tu pravý No. platit, to nepotřebuji. Ježiš, to je to samý cíl. Špatně, lehni. Winged spear. To je dobré. Ježiš, Maria, mesečne tam. Ja Akože... tam by to dostať tešno. Oni sú takí sprostí niektorí, vieš čo? Je tam hodí správu na bedni, to Áno, jasný. áno. To už se mi taky stalo. Potom sa asi rehocú, vieš, puberťaci. Že aký sú super cool. To řízená střela tam mě Hop. dostává. A zase jsem to projíždí. Ne, projíždí, jsem to stihnul uhnout. No, tam máš toho. Dávaj. Dobré. Mám ho. Čiže to má ještě lepší od toho. Pomaly, pomaly. No. Musíš bližšie k němu. Já se kolikrát totiž netrefím, ale díky tomu, že to mají tím zrnat, nebo No, to vůbec mě blízko musíš s tím, svoj tak charakter ještě aj nastavit do strany veľakrát, vieš? Já beru většinu, nebo to mám, no teď mi zazrhnulo, tak to ne. Chceš toho ježka alebo ktorého? Aby ťa nedal dole. Já vezmu tady toho po kraji, je celá hodně jeden vylečit. Jak chceš? Tak, pojďte. Prdele. Dobře, tak až tu. Ne! Ježiši! To se nepovedlo.
Tam ti ľudia toho strelka? Môžeš ísť, kľudne. Ja si to tu vyberám. Okay. Nemusíš na mňa čapeť. Môžeš ich dávať dole. Aspoň sa naučíš. Tak, super. Nakobím tie zadky. Tak. Sa mi to nepovedlo, dobre. Super. A však potom sa podarí. Mám ho. Super. Ani tá leta mne netrefila. No? Ne, dvakrát, jo, jednou. Ja tam je mech, mech. To prdne ruda. Ideš na tohto alebo toho hore? No, to hore. Vník. No, a nie. Skoro ma dal dole. Ja hneď tú čiapku nepotrebujem. Ty tu zbraň šaruješ, kamaráde. No prdele. Ten byl nějak neobvykle drzej. Dvakrát silný útok je super. Potom si normálne sadnú na zem. Skús to na tomto. Daj mu dvakrát dne za sebou. Vidíš, čo urobí. A znova, rýchlo. Ja vy. Nič? Unechniť, jak to. Teď všichni. Máš ho? Mám ho. Dobre. Ti pobavil. Uvidíš. Je zase rozmieru. No chod na neho, či pôjde na mňa. Uvidíme, či nemá rád hlad. Daj mu, daj mu! Ja som dal do štítu do prečí. Čo robí? Nedáš! To čo bolo? Ideme. Tam je bonfire, ale to... Ja, ten kúka, čo tam je. Tam je bonfire, tam pôjdeme pre ten prsten. Aj boss je tam. Ale nemáme kľúče ešte.
Ale proč mají zmiňu? OK. A ten log ti funguje? Ne. Když většinou jezdu teďka bez něj, pak si nějak nastavím blíž tu klávesu, jak to mám po ruce. A budu to dělat přes klávesnici. OK, jde ho dole. Super. Môžeš ísť na Hempeho. Čo tam stojí? Môžu teda dole. Dobre. Ty na bol. Áno, to robia. Môžeš sa vyriečiť. Tým sa nepočítal. No, také robia. Ale hlavne, že nejsem kur. Čo nesi? No hlavne, že nejsem otrávený. Hej, pozor. Však tam bol vždy. No ja neviem, že tam bol vždy, ale... Je to automatu, že som to prechádza na jedno. Tady máš na voplát. Ja ho přes tú hranu nevidel, no. Že tam snažil vylečit. OK. Vidíš, aj toho teraz ho nevidíme. Tam dole bude. Môžeš tu stať? Ja si idem pre oko a uvidíš, jak to bude. Čakaj tam, dole kúkaj. Mhm. Vidíš ho? Jo. No. Vidím. Tak už som zjavila. No, ideme na neho. Daj ju dole. Jo, tak je to měl, kde je. To prčí, ne. To udělám moc brzo. Ještě, že je tu po cestě hodně bonů. Kukni. Koukám, že máš daleko hled. Šmírovat, jo? To je dobré. Budem koukat, jak ti dávají. A vidíš to, když to dáš před očí, vidíš to zajímavé, to jak to máš. Tady na tohle se netěším, tady se mi zgrdnul jenom zázrakem. Utěká věca. Ne.
ne. Když se měl léčit. Vynul jsem to? Ne. Tak, tak. Pozor, tam se budu. Mám. A mám tě. Super. Páně, si ho uvidíš, hele. Já se vlastně nemůžu léčit, tak dobře. A potom to vyléčím. Já to tu mám. Kokos to má, jaký on je? Ten nejsi zraněný. Cože? Ne, jsem vůbec. No. Mě netrefili, já jsem si radši uhýbal, co možná nejde. Jaký výkrik, že? Oni jak kričí, že? No chod na něho, už víš, že je. Choď ho ovaliť. Ten sud. No, je to pokaždý ten samej? Dobré. Myslel si, že to obrluje. Dobré. A ani takka ne. A teďka ti to... Pozor, roluj! Dávej bacha! Utěkaj! Už nemůžeš? OK. Já vlastně nevím, jsem to neuvědomil. To toho dal dole. Můžu si já bych řekl, že teď já, protože jsem se vrátil. Já jsem si neuvědomil, že se nemůžu léčit, tak jsem se chtěl jako léčit a teď jsem myslel, že to je blbost. OK, stretneme sa pri bonfire. OK. A navíc, když se zkouším dostat za ní, tak on jako... Když ti odskočí, tak se jich najednou před ním. Teraz jsem ji rozprával do videa. No, nevadí. OK, tak veľa šťastia. Leží ťa teda hneď dole. Vždy tak blbou otočí. Přesně tak. Vždy potočí tam by mají to. Kde pak chceš? Nestíhám! Asi já nestíhám. No, vidíš, že to bylo vždy. Kde pak jsem? Aha, tady. To byl pozor, pojď preč. Však vidíš čo? Já jsem nepoznal, že no.
zasekla? Ne, nechoď po mně. Nechaj. To je v píči, toto máme nikdy. To je jasné, to nic, jo, to není. Jsem pod ní. Musíš byť pod ňou. Keď si pod ňou, ťa netrafí. Aha. To... No ešte, že je tady takovýho místa, když už teda... To sa vrčiť. Kurník! Yes! Thank you! Hurrah!